Dneska je 1. února a já zjišťuju, že nemám vůbec čas na nic. Ahoj, já jsem Ty, někteří z vás už mě možná znají, někteří z vás mě ještě neznají. Jsem tvůrce videí tady na YouTube a zároveň tvůrce kontentu na Instagramu, plus především maluju obrazy. A jak jistě mnozí z vás vědí, tak už ani ne za měsíc, mě čeká výstava, moje první solo výstava, která bude mimochodem v Praze. A já se na ní strašně těším, ale zároveň mám ještě spoustu práce před sebou a zjišťuju, že nic nestíhám, jako vždycky. Yeah. Proč jsme vlastně dneska tady? Krom toho, že je pátek a já obvykle vydávám videa v pátek. Díky. Jak už jsem se snažila naznačit v předchozích videích, pro mě už to není o nějaký motivaci, protože mám pocit, že vždycky, když jsem byla u motivace, tak motivace po chvilce vyprchala a já jsem seděla před tím faktem, že nejsem absolutně motivovaná a nechce se mi dělat určitá činnost. Já už motivaci nevěřím, já věřím disciplínu. Si vás prostě vzala sem ke mně a řekla jsem si, budu dokumentovat celý tenhle víkend a zkusím si to vážně užít, zkusím mít srandu a zkusím se od toho co nejvíc bavit, protože o to přesně jde. Zrovna dneska jsem odepisovala na moc hezkou zprávu od, já to přečtu, aby věděl, aby věděl ten člověk, od Mikuláše, nebudu říkat příjmení, od Mikuláše. A napsal mi hezkou zprávu o tom, že je to hlavně o tom, aby člověka ta činnost těšila a že zbytek jde prostě stranou a že takhle to vidí on. A pak dodával, že zase na mě jako nechce chrlit svoje moudra a já jsem hrozně ráda za tu zprávu. Protože když jsem dneska ráno cítila ten tlak, když jsem dneska ráno cítila tu úzkost, jak se mi buduje na hrudi a jak mě úplně svírá a říkala jsem si, tyjo, nemám šanci se dostat z toho pokoje, nemám šanci ani dojít do toho studia. Tak jsem si řekla, OK, něco na tom bude. Něco na tom reálně bude. Krom toho, že se dneska budu snažit začít ten obraz, tak bych moc ráda udělala nějaký menší pořádek ve studiu, možná tady trošičku poklidila. Sestříhala nějaký videa, sestříhala nějaký nový reels, protože chystám úplně nový koncept, úplně nový pojetí reels, protože mě to přestává bavit. Takže se můžete těšit na nový reels. Protože už mě sere to starý pojetí a takový to trendy pojetí. Uslyšíte o tom na Instagramu, teď to nebudu rozebírat, každopádně budu stříhat videa. A krom toho jsem pozvaná na oslavu narozenin. Mám hrozně ráda oslavy narozenin, mám hrozně ráda dávat osobní dárky a prostě narozeniny jsou skvělý. Kor, když to jsou narozeniny mýho kamarády Standy. Standa, všechno nejlepší. Díky moc, že s tebou tady můžu být v tom studiu, i když to občas se mnou není jednoduchý. A zůstává tady po mně všechen možný bordel a všechny možný prázdný kelímky od kafe a já zapomínám občas zapnout topení a půjčuju si tvojí židli. Občas mě i najdeš sedět na svém místě, protože je to utopení a tam je teplo. I'm so sorry! I'm so sorry, but you know, tamhle v tom koutě je zima, v tvém koutě je teplo a prostě já se potřebuju ohřát a Stando, promiň, I'm so sorry. Ale nemůžu ti slíbit, že už to neudělám, udělám to znova, já to vím, protože tam mám teďka věci. A už tam sedím asi 2 hodiny. I'm sorry. Ten víkend pojmu fakt jako formou zábavy, formou toho, že mám možnost dělat to, co mě baví. Mám na to stále finanční prostředky, mám 2 zdravé ruce, mám zásobu jídla a kafe a dobrýho společníka, Standu, který ještě spinká a
Prostě je tady mega spousta pozitiv, proč je to, co dělám, skvělý. A jenom to, že se bojím zase začít, jako vždycky. Mimochodem tohle je neustále stejná písnička, tohle to tady řešíme furt dokola. Tak to neznamená, že to nebude. Hold, tady budu sedět. Třeba další 2 hodiny. A prostě budu jenom prokrastinovat a až budu cítit, že jsem ready, tak budu ready. Koukněte se na mě. Chtěla jsem ležet a jsem tady. A nevím, jak začnu. Začátek je vždycky nejhorší, ale říkám si OK. To přece nemůže být tak těžký. To přece nemůže být tak těžký. Ale začít. Yep. Je to těžký. Je to actually těžký a yeah. Fuck my life. I mean, I'm just so ready. What's the problem? What's the problem? I'm so fucking ready. Mám to načrtnuté. Mám to potřené vodou z druhé strany, aby to plátno bylo pevnější, což je. To už je tak ohraná písnička. To už je tak staré, jakože neustále řešit u každého nového obrazu, že mám strach začít. I'm just tired. I'm just tired. Kolik je hodin? Musím začít tím zase. Kolik je hodin? Je 8:30. 8:30. Let's just do something. Rozložím si tady všechny svoje věci, dám si sem počítač, to je můj plán, já teď s váma sdílím svůj plán. Buďte rádi, že s váma něco sdílím, guys, prosím, děláme problém komunikace, děkuju. Můj plán, guys, jo, nepanikaříme, jsme v chillu. Vezmu stoličku, vezmu počítač, pustím si na Netflixu nejvíc komfortní show, kterou znám a začnu dělat podkladovou bázi. A potom ona uschne, budu mít chvilku pauzu, trošičku se refreshnu a začnu dělat pozadí. I mean, I can do this. I can do this. No panic, no panicking. Mise velice úspěšná. Mám kafe a terpenty. No. I'm back. Nesyťte mě, prosím, děkuji. Došel mi terpentín. A říkám si, jestli tam nebude podkladová báze. I swear to God, I'm gonna lose my fucking mind. Takže,
Pořídila jsem si terpentín. Chviličku jsem tam strávila, protože měli spíš víc dražšího terpentínu než levnějšího terpentínu. U mě je terpentín jako terpentín, reálně, co na něm jako může být takhle drahý. Jako, srovnej si to. 500 versus 160. I mean, jdu si potom ještě koupit kafe, takže očividně 160, jakože brácho. Jsou věci, kterým úplně nerozumím, jakože je tam sice značka a jakože kupuje si teda asi tu značku, ale prostě 500 korun za terpentín, který je ve stejné velikosti jako tenhle a tenhle stojí 160. By the way, story time. Mezitím, co jsem si šla pro ten terpentín, tak mi došlo, že včera vyšlo moje video, kde jsem poměrně kriticky nahlížela na to, že ta paní v těch kreativních potřebách, kam chodím, už nejspíš není moje homie. A tak mi došlo, tyjo, já jdu teďka do těch kreativních potřeb a vůbec se mi tam nechce. Ale došla jsem tam a normálně jsem jí pozdravila a ona se mě zase zeptala, hej, jakože nepotřebujete s něčím pomoct? A já říkám, ne, já vím, pro co jdu. No a pak mi došlo, že buď teda si budu kupovat terpentín za 500 korun nebo za 160. Říkám, za 160. Zapomněla na tu slevu. Opět. Zapomněla na to, že jsem student. Takže žádná sleva se nekonala. A teď můžete namítat, tak jsi měla říct o tu slevu. Jenomže I'm so over it. I'm so over it. Jakože buď mi ji dáš jednou a pak mi ji už budeš dávat, nebo prostě chtělo by se vám furt připomínat s nějakou slevou. Mně se vážně připomínat nechce, mně už je to vlastně úplně uprdel. Já jsem vyhrála jenom tím, že jsem si koupila terpentín za 160 a ne za 500 a přinesla jsem si dobrý kafíko. Mimochodem, teďka obrážím kavárny a snažím se najít nějaký spot, kde by bylo kafe za poměrně normální cenu, i když je mi jasný, že si ho doma vždycky udělám nejlevnější. A kdyby mi zároveň dali rostlinný mlíko, anebo měli nějaký sirup nebo něco. A našla jsem teďka nový spot, vůbec mi to nedošlo, že tady na rohu je Aviatik. Aviatik, jmenuje se to Aviatik? Vy jste to viděli v tom videu. A měli tam kapučo rostlinný za 75. A teď si řeknete, to je drahý. I mean, měla jsem už i cappuccino za 90 korun s rostlinným mlíkem, takže beru tohle jako pokrok a celkově jsem ráda, že tady objevuju místní kavárny, protože je to příjemný. Cítím se teďka v Budějkách víc jako doma a mám pocit, že čím víc takhle random objevuju nový místa, tím se ze mě stává spíš Budějčák než Plzeňák. I když to může znít jako hrozně silly, já neříkám nic, Plzeň je furt fajn a furt se tam ráda vracím. Ale v Budějovicích se mi líbí víc. A hlavně se mi líbí to objevování. Líbí se mi, že jsem předevčírem objevila úplně random pekárnu a tak dobrý koláče jsem už dlouho neměla, tyhle. Yes, koupila jsem si tam nějaký koláče. A vyhlídla jsem si tam nějakou buchtu s drobenkou, kterou si chci koupit příště. A prostě vypadalo to tam hrozně fresh a dobře a ty paní byly prostě úplně hodňoučky a mně se tam tak líbilo a bylo to prostě super. Sdílet jenom takovou tu basic myšlenku toho, že je vlastně příjemný takhle vystupovat ze své komfortní zóny a navštěvovat úplně random mini podniky, mini biznesy a objevovat takhle. A to vlastně vzniklo od toho, že se jenom snažím najít nějaký fajn cappuccino, latte z rostlinného mlíka, který mě zároveň finančně úplně nezabije. A mám pocit, že konečně jsem na správné stopě, takže toto mě moc potěšilo, paní byla velice příjemná.
Chvilku jsem se teda bála, že mají zavřeno, nevím, začala jsem panikařit a ona na mě kouká. Já jsem začala panikařit a říkám jí, máte otevřeno, že jo? A ona, no ano, určitě. A jenom, takže mě tak nekoukej, girl, you're stressing me. You're stressing me out. No ale tak, to byla jenom moje myšlenka tady s kafem, s Budějovicema a s terpentínem. To zní jako takový blbej vtip. Každopádně teď už bez mého kecání si užijte můj workflow. Já se do toho budu snažit zasahovat minimálně, protože mi přijde, že čím míň u toho mluvím, tím ta práce mi jde snáš a je pro mě víc intuitivní a míň tak jako strojená, mechanická. Tohle z toho bych se možná ráda dotkla na konci videa, ale uvidíme, jestli na to zbyde čas. A zkrátka se jdu vložit do práce, cítím se nabitá, cítím se motivovaná a cítím se teďka o něco pozitivněji než asi před 2 hodinama, což je super. A u oběda se zatím uvidíme. Are back. Yeah, we are back. Momentálně je 12:58. Mě jdou hodiny o 3 minuty napřed, takže je 12:54. Skoro 12:55. Neptejte se mě, proč nechci o tom mluvit. To je prostě já a můj telefon. To je náš relationship. Přerušila jsem natáčení, přerušila jsem práci a zjistila jsem, že už nemám moc místa na foťáku. Takže jsem tady přendavala pár souborů. Vlastně úplně všechno, co jsem dneska natočila. Všechno, co jsem dneska natočila, jsem přendavala do počítače, plus zašla jsem si na oběd a řekla jsem si well. Můžu využít ten čas, který teďka mám a projít se, něco zařídit, najíst se a vrátit se. A tak jsme tady! Plán byl takový, že prostě zařídím to, co potřebuju a zároveň se u toho posilním, zároveň se u toho projdu, takže budu mít čistou hlavu a budu se moct vrátit vážně do práce. A dodělat tohle z toho pozadí, co mám tady za sebou, protože věřím, že za 2 hodinky by mohlo být hotový, možná i dřív. Nechci kecat.
že se do toho zkrátka ponořím a budu mít spoustu času do oslavy. Začíná v 6, já tam mám být 6:30. Mám spoustu času na to v klidu pracovat, už nikam nechodit, už nic nehledat. I mean, mám tady úplně všechno. Anyway, zpátky do práce. Věřím, že teďka bude ta flow o něco lepší, plus mám nabitý foťák, což je super. A chystám si zase pustit svého oblíbeného streamera, opravdu dneska mi udělal dobrý ráno, takže si myslím, že to bude super. A doděláme tam to pozadí. Teď jsem šáhla do toho. Vidíte to? Vidíte to? I'm gonna lose my fucking mind. I'm gonna lose my mind! Já jsem si šáhla do obrazu, do prdele! Kde to je? Já to tady nevidím. Tady a tady. Ne, tady? Oh my fucking god. Oh. Anyway, jdeme radši pokračovat, nebo já už... Co to mám říct, ty vole? Co to mám říct? Momentálně je 15:30 plus minus. Víte, že mi jdou jinak hodiny každopádně. No, musím říct, že pozadí je done, nebo je alespoň udělaný nějakým způsobem. Ale nemám pocit, že jsem s tím úplně spokojená. Jestli víte, jak to myslím, vážně s tím nejsem spokojená. Jsou tady problematické části, které mě prostě štvou. A mám pocit, že budu potřebovat nějakou menší úpravu. A sice někde to bude chtít dodat pár tahů, někde to bude chtít zase víc to problandit. Každopádně i takhle by to šlo. I takhle by to šlo. But no. Pokud se třeba podíváte tady na tu část, vidíte, že je taková rušivá, úplně spolu nesouzní. Tato část je klidnější, tato část je víc taková bubbly, nebo jak bych to řekla, plus vlastně to stejný se mi stalo tady. Což tady mi to nevadí. Tady mi to přijde cool, přijde mi, že tady jsem to měla víc pod kontrolou, ale nahoře se mi zdá, že prostě to není úplně koherentní, příjemný celek, pod který bych se chtěla podepsat. Takže si dám sladký snack, dám si kafe, moc se na to těším, dám si pauzu a chvilku prostě jenom posedím před tím obrazem a zkusím
popřemýšlet, co s tím udělám, nebo jaký změny tam udělám. It's not very goody. Vyfotila jsem si ten obraz a koukám tady na něho teďka na telefonu, protože jsem z toho taková... I don't know. Je s ním něco špatně. Prostě je to bad. Je to bad. Je to bad. Když se koukám na ten obrázek, hear me out. Hele, já tvořím ten obraz, můžu být k sobě kritická, jak potřebuju. Zároveň měla bych si nalít mlíko do kafe. Když se koukám na ten obrázek, já se ho tady opřu. Okay. Je tady hodně problematických oblastí, který na sebe ani jako nenavazujou, nesouzní, jsou prostě weird. Myslela jsem si, že ta dolní oblast je OK, ale není. Někdy to prostě nejde podle plánu. But. Tak jak jsem říkala, teď je to v dobré fázi. Dá se s tím ještě pracovat, dá se to dobře zablendit, dá se z toho udělat hezký blendovaný výsledek. And that's what I'm gonna do. Protože dívám se na tu dolní část, ta je hrozně divně rozházená, rozkouskovaná, nikam to nevede. Pak je nad tím taková část, která je úplně jiná než ta pod tím, takže to spolu nesouzní. Pak je nad tím nějaká růžová, pruh růžový, nevím, proč jsem zrovna v tu chvíli feelovala tu růžovou. I don't know. Nahoře líp problendit a potom v tom pravém rohu tam to bude chtít jako změny, co se týče té modrý, no. I don't know, guys. I don't know. I don't feel good about this. Je to hodně rozkouskované a je to hodně nesjednocené, neupravené, je to neohrabané a já se jdu dát skoro celé šnek. Tohle je přesně ta chvíle, kdy vy se z toho buď zhroutíte, jako já před asi 2 týdny, kdy jsem měla svůj, no možná už před 3 týdny, už nevím, jak je to dávno, kdy jsem měla svůj mental breakdown, protože jsem měla pocit, že to není dost a že to stojí všechno za hovno. A teď si říkám, z nějakého důvodu jsem cítila v tu chvíli, že to chci udělat takhle a prostě hol to nefunguje. To neznamená, že to nemůžu změnit. Můžu to změnit vždycky. Jo, a prostě vždycky si říkám, lepší je udělat průser a totálně si nabít a pak se z toho poučit, než být furt perfektní a pak tvrdě narazit, když už je od vás očekávaný nějaký velký výkon. Dneska hold zabiju celý den tím, že budu dělat pozadí. Co se neposere. Abych řekla něco pozitivního. Tak. Za pár hodin bude standová oslava a já se hrozně těším. Hold, prostě dneska to nejde ve studiu, ale půjde to mimo studio a příště to může být obráceně. A nebo bude všechno. Who knows? Who knows? Každopádně já se dodám teďka restík a pak se vrátím k malbě a doufám, že to stihnu vyřešit do té doby, dokud nebude ta oslava, ale věřím, že bych mohla.
We are back. A nemyslím to, že tak jsme jako back, že to budeme opravovat, ale už jsem to opravila. Zabralo mi to asi 10 minut. Prostě jsem si jenom řekla, ty části jsou fajn, barvy jsou tam, kde mají být, I like this, jenom to musím problendit. That's all. So, we are done! We are done. Problendila jsem to, přidala jsem modrou, tady jsem přidala růžovou, která navazuje na tu růžovou. A tady tu část jsem úplně problendila, ale úplně co to nejvíc šlo. A tu část taky. Tady byly takový bílý dots, bílý tečky, bílý šmouhy, který mi přišlo, že ten koncept možná trošičku narušujou. Každopádně jsem se snažila je nějak problendit. Ještě trošičku se s tím pohraju, protože vidím tady pár detailů, který bych chtěla možná zamalovat, že je tam něco, co se mi nelíbí. Ale pozadí je hotové. Chápete to? Já jsem stihla pozadí dneska udělat. Je 1. února a máme pozadí. Děkuju. Díky. Asi z toho nejste happy tak jako já a nechápete moje nadšení, ale po tom dnešním hrozném ránu, kdy jsem si fakt říkala, že nemám šanci vstát a že nemám šanci odejít do studia, natož odvést jakoukoliv práci, jakože vůbec jsem nefílovala nic a převládala mě jenom úzkost a strach. Tohle je pecka! Mám z toho radost, můžete to poznat z toho, jak tady o tom mluvím. Každopádně já si udělám asi ještě čaj, budu se teďka sednout k počítači a zkusím udělat alespoň 1 nebo 2 edity reelsek, protože potřebuju dát dohromady materiály, který jsem natočila, ale který jsem zatím ještě nevyužila. Takže do toho se pustím a až přijde ten správný čas, tak už se jenom převleču, čapnu dárek a přesunu se z bodu A do bodu B. Jsem ready. Jsem v jiném úporu, což je dobře, protože bych tam asi v těch teplácích neudělala úplně velký dojem. A razím na oslavu.